ta kurva je moc, potřebovala by na... Toto já nemůžu, kámo, toto tady reálně nemůžu nic zatknout, ty pičo, za pedofily, DJ tak 12, ty magore. Čusík pusík, kluci a holky, zdraví vás Peťan Hry, a.k.a. Suchozemská želva. Možná se teďka ptáte, vy, kteří nevíte a nejste zasvěceni, proč suchozemská želva, Petře? No protože ty pičo celý únor repiju. Cítím se, kdyby jsem byl nahatý, kámo. Normálně, jak kdyby mě teďka čuhal kokot z gatí a vy byste ho viděli. A do toho všeho jsem si ještě řekl, že když už jsou tak domrdany, nasračky, třepu se tady bez chlastu, jsou úplně v piči, tak proč se nedorazit? Proč se nedorazit a proč si nepustit dneska nějaké české tiktokové videa? Budeme se dívat na stránečce, která se jmenuje Český cringe na Instagramu. Je to docela šťavnatá stránka, která obsahuje ty nejrůznější exponáty, které mě dneska možná dovedou k sebevraždě. Předem ještě chci upozornit, že tohle video je pouze k pobavení, nechci tady na nikoho útočit, je to pouhá reakce a malé pobávko. Jo, pojďme. Co tady je? To je Denča, že jo? Že to je jsem Denča. Jsem nejlepší youtuberka Denisa TV. Všichni mě znáte. Tak proč se představovat? No proč? Ode dneška natáčím na TikTok stovky videí a vy s tím nic neuděláte, kreténi. Protože já jsem nejlepší na světě. No začali jsme docela zlehka, tohle se mnou nic neudělalo, vnitřně cítím se stále v pohodě. Pojďme dál, trošku to osol. Pojďme. Ty už jsou rozsuchaný. Ty mě taky bavíš, braško. Dobrý to je. Furt je to dobrý. Dvě videa, stále dýchám. Pojďme dál. Ale toto už zavání hovinkama, toto už zavání králičím bobkem. Pojď. Tohle bylo dobrý. Toto za mě jedno z nejlepších lip-syncs videí na PTK, protože každý, kdo na to dělá ten TikTok, tak se netrefuje do huby, ale tento frajer, brácho. Já si myslím, že nejlepší TikTok na PTK a podle mě to je třeba jeho brácha nějaký ztracený dávno, protože šlape mu to mega. Má sice sluchátka, aby to maminka neslyšela, ale za mě best of the best. Ani ta písnička reálně není úplně špatná. Když jsem to slyšel poprvé, tak mě to bavilo, jel jsem si to. Ale potom, když to slyšíte na každém pískovišti, to vás tak strašně, potom vám je to normálně trapné poslouchat, ale ta písnička sama o sobě není trapná, není vole na piču. Prostě je to v hypu, mě to baví. Ale hnusí se ti to, když to slyšíš všude, z každého Bluetooth repráku! Ale toto je hezká dívka. Má tam někde jméno? Miku Tsuboy. No, na to já seru, to číst nebudu. Pojď. Říkej mi dítě svobody, říkej mi dítě, které nevěří na náhody. Dám ti nájsť, dám ti pís, řeknu ti, že tě mám rád, budu tvůj nejlepší kamarád. Ale hlavně je to, že tě budu mít rád. Zase TikTok na Štajna, Štajnové písničky, absolutně cením, taky v pohodě. A tady si úplně nejsou jistý, protože důle v hashtagu je napsané gay boy, lesbian trend, tak co to je? Je to holka, ne? Je to holka, lesba, gay boy. Což má ten trošku guláš, brácho, trošku v témán gulášek. Ale asi je to holka, ale teplá. Nevadí, pojďme dál. Jsi taková šlapka, že bys mi dala na pouši i za hrz písku. Šlape to. Zase ona. To není sexy, to nebylo sexy, teďka mě porůstl kokot zpátky o půl centimetru, ty pičo. Pojď dál. Víno! To bych potřeboval. Ja, to je lvice toto. Ze zookoutku Lešná utekla podle mě. Pojď sem. Já tě skrotím. Vrrr, juj. Vrr, no pěkně ještě na konci ten face. Dobrý, hej, ta Denisa to tady má docela jako pod palcem, jak vidím tuto stránku. Pojď dál. I love you. I love you.
Dobrý kombajn. No ta je hodně, je mu hodně, je mu hodně, není mu nic. Toto já nemůžu, kámo, toto tady reálně nemůžu nic zatknout, ty pičo, za pedofily, děti tak 12, ty magore. To mě říkal Stan. To je ráj pro pedofily, vole, tam jsou 12leté holky, co vystrkují kundu a cecky a prdel. Tam si, tady musíš chodit na dark web, ty pičo, ani na deep web. No instaluješ si TikTok a je to legální a ty holky ti tam tancují prostě zdarma. A nemusíš jim dávat ani čokoládku. Točijou to ty lidi jako vážně, jakože vážně, bez ironie. To točí u ti lidi a dávají to tam jakože jo, je to dobrý, jakože jo, podívejte se, celý svět na mě. Fakt to tak děláte, nebo je to ze srandy, já to nerozeznám, tady už to končí, vole, moje mysl. Hvězda. Tady to vidíte, prostě cover na Petekaho a neumím do toho otevírat hubu, jděte, tak se znáte, tak se ho trošku naučte, když toto jdete točit. Seat Cordoba, pičo. Nedělej to! Nechoď sem. Toho tam chce, nebo nevím, jestli si zapalovala prdy, nebo nastavovala pičidelo, ale podle mě nastavovala pičidílko. A ta kurva je moc, potřebovala by naplnit nos. Jsem jak family prost, přijedu a potom bolí si to. A ta kurva je moc. A ta kurva je moc. Ještě zvanu tak 3 videa a konec! Ne, nechcu, já prostě nechcu, to je fakt jako škaredé. Já vím, že jsou taky škaredy, ale toto je extra škaredé. Co je za tohle? Dobré ráno, New Yorku. Jami, velice jami. Já spadnu do jamy brzo, zakopejte mě už, zakopejte mě zaživa. Patrik je tady zase. Tak tento typ zmrda ti poskytne rozhodně všechno, hlavně vole přístupové kódy do Fortniteu. Pojď, ještě jeden, ještě jeden! Ne, prostě, hej, toto je v pohodě. To, nebo v pohodě to není úplně, ale v naší době, kdy bylo líbím se ti, kdy mě bylo 15, 14, 13, bylo Lipko, bylo Chatlide a nebyly takové aplikace, jo. Ale prostě byli jsme tacoví pačuráčci, co se chtěli líbit holkám a možná dost bych taky točil podobné teploušárny tehdy. Fuck my life, pomazaná hovínkama. To nevím, Sweety Market, byla podobná, tady někdo psal komentář, Sweety Market 2 normálně, je podobná, a podobné make-upy používá. Pojď ještě jeden, pojďme, pojď, jaký jsi zlatohlávek je tady, ty výzory, pičo za mladá, pojď, jde, pojď. Ona myslí, že je hvězda, sakuje tyky od města do města, a já si chráním, neprůstřelná vesta, všechno mám před sebou v mílavě jako kresba, říkala, že je lesba. To snad ne, kámo, Natalka King. Královská velikost. A poslední, poslední a končím. Pojď. Někdo půjde do pekla a někdo půjde do nebe. Já půjdu do sebe, jde mi jenom o tebe. Já mám gepatute. Vím, že na mě čaje, nikdy nezapomeneš, tvoje srdce má mě. To je chudinka nějakém slow modu, nevím co je, jestli se jí chce spát, nebo si dala nějaký prášek. Dámy a pánové, já už nezvládám. Mě to roztříštilo! Roztříštilo mě to! Na hovna!
Tady já končím, už to dál nezvládám, děkuji, že jste se podívali dole popisku G2A, prodej PCR velmi lacnomu Instagram. Tohle jsme se dívali na stránce Instagram Český cringe, není to žádná placená propagace, jenom prostě dělám reklamu tomu, protože tady fakt shromažuje velice kvalitní matroš. Jo, mějte se pěkně, čus kundus, ahoj a točte dál TikTok, je to dobré, je to sranda. Čau, jmenuji se Fanda.